buď používáš šipky, nebo jedeš v ASD. No Jak v neťukej na to ASD? Co teď. to v No to je jako ASD? šipky, akorát to máš tady nebo tady. Kulkou mezi lopatky nebo lopatkou mezi kulky. Jelikož nemám kulky, tak radši kulkou mezi lopatky, Míšo. Já ani nevím, co je lepší. Čau, přátelé, vítám vás tady úplně všichni u dnešního videa. Dneska tady mám znovu speciální hosta, je to moje maminka, ahoj maminko. Ahoj, ahoj, ahoj. Dáme pro mamku 1000 lajků, pojďte tam všichni čeknout ten like, hej, díky moc všem. Dneska tady vidíte video, je to nebo to a já s mamkou se budeme přátelé vybírat, co bychom si radši vybrali a vy budete u toho, budete přátelé s náma, jdeme na to, nebudeme tu vůbec zdržovat. Maminko, jak se máš? Výborně. Přátelé, jsem zvědavý, jak budeme odpovídat, jak bude odpovídat moje maminka a jak nám to půjde. Jíst zdravé, ale méně chutné jídlo, nebo jíst nezdravé, ale více chutné jídlo. Což znamená, že buď budeš jíst zdravě, ale samý hnusný, jakoby zdravý věci, což nejsou většinou dobrý, a nebo budeš jíst nezdravý, ale za to burgříčky, masička. Ne, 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 jíst zdravě a méně chutné jídlo. OK. A pro tuto variantu máme jako hlasovalo 46% lidí, takže o něco málo více lidí radí jí nezdravé věci. Hamburgery. No. Hranolky. Jo. Pizzu. Kebab. Všechno. Kluk nebo holka, mami? V jiném životě bych možná chtěla být kluk. A v tom, kterým teď se... Abych si to vyzkoušela. Já bych si to vyzkoušela. O nic nepřicházíš. Tátele perlička. Mami, radši by si snědla žábu, nebo by si snědla šneka. Tak žabí stejnko je lepší. Žabí stejnko! Měla jsi někdy, to mami... myslím, že by bylo chutnější než ten šnek. Měla jsi, maminko, někdy žábu nebo šneka? Ne, ani okay. Jedno, ani druhý. A co teda radši? Žábu. No, mý lidi, jo. Radši byste dělali lidi šneka. Kulkou mezi lopatky nebo lopatkou mezi kulky? Jelikož nemám kulky, tak radši kulkou mezi lopatky, Míšo. Já myslím, tyjo. Já ani nevím, co je lepší. Ono těch kuliček to schytat. Žádná sláva. Okej. Okay. No, o něco méně lidí, tyjo. Normálně víc asi lidí. Se, byť... Asi se, no, dívá víc holek. No? Ne? No, holky nevidí, o co go totiž. Mm. Mám, že to bolí, kdyby jsem dostal lopatou do koulí. Ježišmarja. No, jak blázen. Facebook nebo Instáček? Asi Facebook. Instač fotí teď víc, maminko. Dáváš taky fotky na Instač? Málo. Občas tam. Tam asi tak 8. Host. Tak je tam občas nějakou hodí. Dlouhodobý vztah nebo nějaký úlet? Dlouhodobý vztah. Ježišmarja, jo. Jsem staromodní. Jako, děláš si srandu? OK. No, 80% lidí. No. No, vidíš, já bych byl tady. Si dělám srandu, mámo, ne? No nebo... proto. OK, máme FIFA nebo NHL? Schválně, co je FIFA? Ježišmarja, FIFA? No. To je fotbal? Mhm, a NHL? NHL hokej. Good tak asi job. Spíš FIFU. OK, mámo. Tyjo, souhlasím, za mě taky FIFA. Buď říct pravdu, která bolí, nebo říct lež, která potěší. Říct pravdu, která zabolí, je upřímnější. OK, souhlasím. Mm-hmm. Mít vysněnou postavu, nebo mít vysněné znalosti? Chtěla bys prostě být pořádná buchtice, tyjo, chápeš, nebo jako být chytrá úplně? Asi buchtice ne, když jsi buchtice, nemusí mít žádný věcný znalosti, ne? Jasná páka, tyjo. No. Ču. 50 na 50, vidíš? Hoští tady na plichta. To je hustý. Batman nebo Superman? Superman. Superman, nejby tě být Batmanem. Mm-hmm. Já už ani upřímně nevím, jaký je mezi ním rozdíl ani. No Batman, ten lítá? No tak Superman, tak... Superman, ten leze? Ne, to je Spider-Man. Spider-Man, Míšo. Aby se cestovat do budoucnosti, nebo cestovat do minulosti? Tak budoucnost mě čeká. Okay. A minulost jsou vzpomínky. Okay. Tak někdy do té minulosti. Okay. Někdy ti bude. To je skvělé. Kůň nebo morče? Kůň. Mít schopnost létat, nebo mít schopnost číst myšlenky? Létat. Mít schopnost létat. Přátelé, mamka minulý tání, skákání z práku, všechno možný, prosím, mamka se na tom vyžívá. Hned jsem viděl raz, dva, tři, čtyři. Chtěla bys radši mít úžasný zrak nebo úžasný sluch? Asi zrak. Okay. No. Být smrtelný, ale šťastný, nebo být nesmrtelný, ale nešťastný? Smrtelný, ale šťastný. Že jo, viď? Člověk vlastně, když žije, tak víme, jsme nějak s tou smrtí srovnaný.
A asi bejty nesmetaný, to by člověk asi ani nechtěl, ne? Že ne, viď? To by nás to nebavilo. Přesně. Jsme tady, jak se říká, na návštěvy. Pomeška nebo kolo? Kolo. Ty jo, fičák. Mít jednoho nejlepšího kamaráda nebo mít spoustu kamarádů? Mít jednoho nejlepšího kamaráda. Nikdy nepoužít internet nebo nikdy nemít kamarády? Lepší nikdy internet. Nikdy nepoužívat internet, no. Tak, udělat něco dobře a nebýt pochválen, nebo udělat něco špatně a být pochválen? Jaj, to je zapeklitá otázka. Udělat něco dobře a nebýt pochválen je sice asi možná častější, no. Lidi nejsou moc pochválený za věci, když je udělají dobře. Ok, to je pravda. Čau nebo ahoj? Ahoj. To je 57. Víte vše o svém partnerovi, nebo váš partner ví vše o vás? Juj. Vědět vše o svém partnerovi. No ty bys určitě chtěla vědět všechno o svém partnerovi, samozřejmě, ne, proto to si budem. No tak to prostě jde. Mami, celý měsíc jít KFCčko nebo Mekáč? Ty prďo. Celý měsíc. KFCčko. OK. Pálivý. Mm-hmm. Žít do konce života s rodinou a přátel jako bezdomovec, nebo žít do konce života jako bohatý král bez rodiny a přátel? To první. Ty jo, jistý. Čipky na klávesnici nebo VASD? Buď používáš šipky nebo jedeš VASD. No nečukej na to teď, no to je jako šipky, akorát to máš tady nebo tady. Šipky, to je jasný. No tak šipky, jako tohleto? No. Tak tohle, no. No, šipky. Vidíš, máme nová doba, ale lidi jdou VSDčko už. Když to šipek používají tohle. Jako Ačko, Včko, Dčko a co? Ačko, dvojité, VSAD, máš jako šipky takhle. Tak to je pro mě moc složitý. Vědět vše o historii partnera nebo nevědět nic o historii partnera? Nevědět. Oh, to jsou otázky, Míšo, teda. Ok, přátelé, tak jste tady viděli, jak se mamka nebo já jsme se rozhodovali. Určitě napište i video komentářů, jak to třeba vy máte s něčím, s tím, co jste, přátelé, viděli. Mějte se krásně, jestli se vám video líbilo, dejte lajkoště, sdělejte video, dejte odběr, pokud ještě nemáte. Mějte se krásně, vidíme se v dalším videu, zatím ahoj, ej, čau, ahoj.